Sprinterská tráť nese jméno vaší firmy. Je to biznis nebo entuziasmus? No, já bych to spojil jako oboje dohromady. Jo. Je to samozřejmě biznis, je to dobrá reklama, si myslím, při 50, protože tím, že se zabývám vlastně prodejem specializovaných jako věcí na běžecké lyžování, tak věřím tomu, že to je dobrá reklama a samozřejmě mě to baví prostě jako jizerskou 50, jako organizátor dělám dobrovolně. Takže myslím, že jste to dobře nazvala, že to je jako obojí. Je s naší jizerskou 50 běžet nebo ji komentovat? Asi jak pro koho, no, ale já jsem jizerskou 50 ještě nejel. Aha. A jenom jsem ji vlastně zatím komentoval, takže to znám z téhle strany, ale dokážu si představit, jak náročný je jí jet. Takže poznám vlastně, potom vám budu moct odpovědět, až ji teda absolvuju. Takže letos pojedete? Ne, ještě ne, letos nepojedu, protože mám spoustu povinností právě kolem toho závodu, takže vlastně jako i z časových důvodů mě to nějak moc nedovoluje. Mm-hmm. Koho tykujete na vítěze letos, myslím tý hlavní soutěže? Padesátky? To vůbec si netroufnu jako odhadnout, no, ale tak jako určitě asi z těch, co jezdí teď na špici, jako je třeba Petr Eliasen, Anders Aukland třeba, tomu se tady daří, ale spíš bych typoval asi někoho z těch mladších, protože jestli vydrží sníh takovýhle rychleji, tak to bude někdo asi z těch sprinterů.